Tady je Čestmír Strakatý, Vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Moc děkuji za všechnu podporu na hero.hero.co, lomeno Čestný Dnes je tu se mnou Jiří Procházka, MMA bojovník, který se právě vrátil ze Spojených států z jednoho boje. Chtěl jsem říct, kde prohrál, ale víme, že prohraje. Záleží. <laughs> stav je stav mysli. Záleží, jak se na to člověk dívá. Bylo to, byl to boj o titul v UFC, což jo. je tedy jedna možná nejprestižnější MMA organizace, světová no, mezinárodní. Jo. Um, není to prohra. Co to je? Jak, jak to, jak to vnímáš? Uh, hele, prohrál jsem tam. Když to, jako, se na to, jako, když to takhle musím říct, tak je to tak. Ale já tu záležitost beru jako, že prohru beru jako definitivní věc. Nějaký postoj, který člověk zaujme a uh, v tom se prostě koupe a hra, z, roli oběti. Jo? Mm -hmm. Což prostě já tady v tomhle tom neakceptuju, prostě, absolutně. Absolutně. A dívám se prostě po příležitostech, jo? možnostech, co dělat, jak to zlepšit. Jo? Protože přece jenom není to fatální, nezemřel jsem, <laughs> mám možnost s tím ještě něco dělat. Mm -hmm. A já jsem za tuhle tu šanci vděčný. a, a <laughs> tak pojďme si z toho vytáhnout to nejvíc, když mm -hmm. se na tu zkušenost beru jako, jí beru jako poučení, součást mé cesty, mm -hmm. k tomu se zase posouvat dál. No, a myslím, že jsem potřeboval připomenout tady tu chvíli, tenhle, tyhle ty pocity dlouho, dlouho nezažitý. A teď si to pěkně zase celý pěkně poskládat a je dál. První otázka, která mě napadla, kterou jsem se chtěl zeptat, a která mi přijde vlastně důležitá, a přijde mi, že k tobě jakoby je taková jako definující, je, co ti to dává. Je to něco, že si dokážeš si vzít i tu prohru ať a, nebo tu cestu, ten, ten, ten krok a říct si, dobře, tohle se stalo hmm. a já se z toho vezmu tohle všechno a vlastně odcházím nevím, silnější. No, jedině takhle. Hmm. Jedině takhle a teď no, jak jsme se bavili o tom včerejším rozhovoru, tak... Uh, ano, ty mů... jsi byl včera v DVTV, bavili se spolu jo. den potom. Tak uh, byla tam, padla tam hezká otázka, nebo takový poznatek, že vlastně můj vnitřní stav, stav mýho, stav mé mysli nebo pozornosti by se nezměnil potom, jestli bych, jestli bych přijel jako vítěz nebo hmm. jako, nebo jako Nevítěz. Ne <laughs> no? Hmm. A dokážeš říct, to, já vím, že je možná brzo, a možná že to bude celá, celý proces, Myslím. který ještě máš teď před sebou. No no. Ale ten poslední týden, řekněme, co ti to dalo jako jako člověku? Kromě toho, že ti to ukázalo... Co myslíš? Nevím, jestli... po jako ten proces toho fight weeku, jako média a tady tyhle ty věci a tak? No, no a pak i ten zápas a pak vlastně i to, jak to všechno proběhlo, že to, že to vlastně bylo takový, že ten zápas byl ukončen. Že... No, jestli no. A ty si možná ještě nebyl ready No, jestli no. No, jo. Uh, takže teda, jestli to vezmu z toho hlediska, toho fight weeku, New York, pozornost, biznis, uh, business, všechny tady ty věci. Hmm. Tak uh, na tohle, hmm, to, v tomhle jsem si jenom ověřil, nebo ověřil, jo, dá se říct, ověřil to, že jsem na tu uh, nejvyšší světovou soutěž pod největší pozorností celého světa, sledovaností uh, nejproslulejší hala, jo, to je... Hmm. Madison Square Garden. No, hlavní zápas, takže jsem na to ready, že hmm. jsem na to ready a že prostě uh, Tohle se mnou prostě už neotřese. Hmm. Jo, jakože můžu tam zůstat prostě klidnej i pod tou pozorností, že trochu jsem tady tohle jediný mě dělalo trochu obavy. Je se ten tlak? Zvále... Protože to se, no, no, ten tlak spíš fakt ten velký tlak prostě toho davu lidí, hmm. té pozornosti, protože první dva fajty, v UFC se měl v koroně, takže to bylo bez, bez diváků a, a musím říct, že to bylo teda o dost, o dost inačí, když než, jsou tam, než když jsou tam diváci a, a musím říct, že celý ten fight week, celá ta práce týmu, celá, celý to, jakoby, že si to dobře sedlo, Hmm. byť prostě jsem nebyl úplně stoprocentně fyzicky v, v nejlepším stavu, hmm. ale jo, to je pravda, protože to musím zmínit, to tam bylo jako takový markantní, tak se to prostě zvládlo celý skvěle, hmm. jo, jakože fakt přístupově ta flow proudilo to, v týmu to prostě jelo dobře, takže za to jsem strašně rád, no za tady, minimálně za tu zkušenost, a proč jsi nebyl fyzicky 100% rady? Po tom, co jsme vlastně potvrdili ten zápas, tak od té chvíle, co jsem to potvrdil, tak vlastně, což bylo pět týdnů do zápasu nějakých, jako tréninkových, pln, jako naplno tréninkových, možnost jako fakt naplno trénovat, tak z těch pěti týdnů plného tréninku, plné přípravy, jsem trénoval tak 6 dní, jako naplno, no. Jak to? Nemoc, vzala dva týdny, da, uh, antibiotika, nějaký naraženiny, nějaký prostě neduhy. Hmm. Nastrádalo se to prostě z ničeho nic, prostě jsem nechápal, že uh, ty jeden den mi nateklo ucho úplně obrovský, tyjo, a, a, měl jsem tam zánět prostě, takže bum antibiotika, pak zase naražený loket nebo něco, jo, fakt se toho střídalo teďkom hodně a bylo to takový, bylo taková jako, bylo takový hodně, tady v tomhle tom nepříjemný, tyjo, no. no. a když tohle to cítíš a tohle to jsi musel určitě uvědomovat no. před tím zápasem, no. tak jak tě to ovlivnilo? Jak jak, A na tohle to z Rizinu už jsem tady na tyhlety, hmm, jsem si už prošel víceméně tady těma stavama, kdy prostě jdeš do zápasu nemocnej, nebo musíš odbojovat s něčím prostě, co se v těle posralo. Hmm. Jo, a... a možná to nebylo takhle důležitý, ne? Prosím? Je to možná nebylo takhle důležitý. No důležitý. Každý zápas je důležitý. Každý zápas je životně důležitý. Hmm. Jo, jakože je to, to má nehledě prostě toho jaký to je, jestli je to titul UFC nebo nebo kdekoliv co. Hmm. Jo. Takže tak. A ještě teda ten, ten týden toho New York, ten týden, Nespí... ještě tam byla ta druhá otázka nebo druhý, já, se k tomu, já se k tomu ještě vrátím. No. A spíš mě zajímá, jestli myslíš, že ta, že jsi se necítil úplně stoprocentně ready a měl jsi teda jenom těch šest plných tréninkových dní z těch já se ne... několika týdnů. Tohle to je, tohle to je něco, co jsem teďkom řekl jenom kvůli tomu, abych to trošku tak jako opepřil do toho, do toho podcastu, ať, ať jenom lidi ví, že jak my zápasníci prostě fungujeme. Já nevím, mě mě... možná taky uh, byl, ne... prostě měl nějaký neduhy. Mě, a... mě zajímá, jestli, jestli třeba to cítíš tak, že kdybys byl stoprocentně ready, tak by to třeba mohlo dopadnout jinak. Ale Bůh, Bůh ví co, Bůh ví co, jo. A tohle to nebudu říkat, protože na tohle se vymlouvat, ani tohle potaz hmm. nebudu, na kdyby nehraju a výsledek je takový, jaký je, z toho si můžu vzít. A beru poučení hmm. do následujících let, do následujících let ostatních zápasů. A jaký je to poučení? Týho, je tam víc faktorů, které jsem si už teď vypsal, na čem, na čem zamakat, hmm. konstantně co, konstantně držet při každém tréninku. A nevím, jako jestli to chceš, abych to vyjmenovával, nebo jako asi by můžu říct tu hlavní chybu. Mě, mě by to zajímalo, ale... Hlavní chyba v zápase byla ta, že jsem tam neudržel pozornost na, na ten na přítomný okamžik a trošku jsem spadl do svých uh, podvědomých návyků, hmm. které mám z minulosti, které nejsou úplně nejlepší a které mě stály to vítězství. No. Oproti tomu, Jo, když jsem to držel pod kontrolou, ten zápas v tom zápase jak sebe, soupeře, tak prostě jsem věděl, že, že ten borec prostě nemá nic. Hmm. A zvědomím tady tohohle, toho, mě to nejvíc sere, že jsem hmm. to prostě, že tady tohle to jsem tam nedokázal, nebo v tom tréninku jsem to dostatečně ne, nenajel tady tohle. A ono to je ale asi vlastně hrozně těžký, ne? Ovládnout ty podvědomí není, věci. Není jenom potřeba, jenom je to trénink, je to trénink, trénink, opakování, fyzická námaha, nesmyslná obrovská fyzická zátěž, kde je potřeba udržet koncentraci. Hmm. Ale koncentraci, nevím jaký, nevím, jaký, jako já tomu říkám superflow. Mm -hmm. Jo, nějaký statement prostě v mysli flow, jo, kdy jsi fakt napojený úplně a pak super flow, kde prostě ti to tělo produkuje takový množství uh, látek prostě kvůli tomu momentu, mm -hmm. že ti to ještě do toho flow, kde se cítíš skvěle, prostě a všechno ti jde, jo, a užíváš si to zároveň ještě, ten výkon, tak ti to ještě vyboostuje takovým způsobem, že dokáže číst soupeři tak dopředu, jo, že dává úder a ty mu uhýbaš absolutně bez problému a je to pro tebe snadný. Mm -hmm. Tak v tomhle tom stavu jsem to neudržel po té první polovině druhého kola. No. Z tohohle stavu se trošku vypadnul na chvíli a to byla taková ta nějaká moment. A to byl ta chyba, kdy jsem spadl do těch podměrných návyků, hmm. a nemusíme... kde, kde už on měl ty zbraně Hmm. Zase najetý líp a dělal to ve všech videích. Dělal to ve všech videích, trénoval tak a já jsem prostě, jak je to na to, ne? naletěl. No. Ale poučení pro mě, pro mě, pro celý tým. Jdeme dál. Než to tě o tom mluvit, teď jak se o tom bavíme a vracíme se zpátky. Mě sere, mě seré jenom, občas mě sere přístup druhých lidí, že to hmm. berou jako, oh, mě to mrzí, <laughs> nebo vy, ale tady tohle to je, sorry, ale já na lítost prostě nemám čas, tohle to není v mý, mý povaze, tohle to dělat, já jsem nebyl stvořený k tomu, abych prohrával, jsem prostě k žiju pro to, abych si uvědomil, kde je má síla, tu sílu chytnul, takhle ji spoutal a nasměroval do určitého směru. Jestliže se něco nepovede, tak to znovu, obejdu to třikrát, ten, to, ten bod, a posílím ho zase a jdeme dál. Nic hmm. víc. Teďka, hmm. jo, a proto mě to trošku jako, jako jak to říct, štve, ono, jako se o tom bavit. No. Ono, ale, to, ono to, je ale, to je trošku takový jako mediální příběh, že jo, že ty jsi jakoby, uh, Nevyhrál tam a je to. Ne, že by na to všichni čekali, to já nechci říct, protože myslím, že všichni ti jako vlastně fandějí a je to jedna z mála věcí, na který se tady všichni shodnou. Že tě to tě je fanděj. další věc, prostě. Vím, že mě ta podpora z Česka byla, že mi věřili prostě ty lidi a, a nerad prostě z, jako už, už kvůli ním, jako už kvůli tomu Česku prostě a kvůli tomu, co jsem si přece vzal, protože muž je svým činem svým úplně prvně svou myšlenkou, čistou, potom svým slovem a svým činem. Mm. Svoje slovo tím činem stvrdí. A já jsem něco říkal, ale nedopadlo to prostě v tom zápase. A to mě štve vůči těm lidem, kterým, kterým jsem takhle se díval prostě a říkal jsem jim to. Ale, te... ale to se někdy stane, že jo. A nemůžeš nést na, na ramenou celou Českou republiku to. Tohle, tohle to já to, nebudu akceptovat. Do příště prostě na tom zamakám, takže se to nebude opakovat, no. hmm. A co je teď před tebou? Co je teď, jak se chceš soustředit na to, aby teď to všechno, o čem se bavíme, aby se to jakoby napadlo? No, jsou, to, jsou to malý detaily, jsou to strašně malý detaily, který si ještě teď krásně živě z toho zápasu vybavuju a budu si je v sobě držet tak živý, ne, ne ten zápas, ale tu změnu si budu držet v sobě tak živou, to, co chci realizovat, to, co chci změnit, to, kdo opravdu jsem, možná třeba to moje já, ten obraz toho, toho Jiřího prostě z budoucnosti, tak už to teď na tom prostě makám a věřím, že v následujících třeba, já nevím, ten duben bych mohl být už zpátky v, v octagonu v OKTAGONu. Oktagone, koklaci, no. Chápu, ne, no. ne, ne v OKTAGONu jako v, A jo, v, ne, v organizaci, v organizaci. Tím UFC. A to znamená, že už na, na nějaký tenhle měsíc, jak se teď zmínil, květen, řekněme, myslím. bys chtěl mít další zápas v UFC, ideálně no. třeba titulovej nebo něco podobného. No Aha. ale buď uvidíme, jestli se dokáže domluvit uh, odveta hmm. po tom ukončení, jo, ty toto mluví, já jsem to prostě akceptoval, řekl jsem prostě, že to přijímám, Uh, pak mě to tam začalo trošku hryzat, že prostě jsem se vyjádřil spíš na fair play nějak. Fair play, slušnost, prostě mm. to především je potřeba tady v tomhle sportu vyzdvihovat, mm. přece je to prostě nejčistší soutěž mezi dvěma muži a ta se musí držet v čistotě mm. vůči nějakému morálu, kodexu. Jinak jsme prostě zvířata jenom a... Už nevím, o čem se... Jo, Bavili no. jsme se o tom, že jsi řekl, že vlastně si přijal to ukončení a tím pádem může být problém ta odveta, já to pochopil. Jak říkám. Přesně tak, buď ta odveta, nebo ještě nějaký soupeř hmm. zpět pro titul. No a když se vrátíme k tomu ukončení, a já vlastně vím, že to je takový moment, který je hmm. uh, asi nepříjemný, nebo vlastně nevím, protože z tebe je strašně cítit od té doby, já jsem viděl několik rozhovoru a tak dále, že vlastně ti hodně záleží na tom právě, aby to bylo čistý, aby to bylo fair play, aby si jakoby přijal to, to rozhodnutí, aby jsme nebyli jako zvířata, exactly. jak si řekl, ale zároveň to je trochu nespravedlnost. A, ale ať se na to dívá, kdo chce, jak chce. Já to beru tak, že stalo se a s tím nejde pohnout teď. To, hmm. to viděl celý svět, prostě tohle je rozhodčí, přišel stopl toho vítěz Pereira. jo, má pás, gratulace. Přišel jsem za ním, řekl jsem mu všechno, všechno nejlepší k narození. Všechno nejlepší prostě. Glourovi jsem po, si potřásat s Glourem ruku, protože hmm. jo, mám nějaký příběh, všechno tohle to. Je to prostě super. Je to prostě skvělý. A, a, no, jedeme dál prostě. Já to, já to přijímám, jo. Teď už Rád bych to už úplně hodil za hlavu, ale vím, že to ještě bude, ještě to bude dolíhat a tu energii každý den přetavují spíš jako v pozitivní, v pozitivní mm -hmm. pohled. Je to prostě, jo, na tohle jsem si asi ještě nezvykl, na tu, když fakt jako prohraješ, tak prohraješ před celým světem, prostě když vyhraješ, tak vyhraješ před celým světem, jo, takže teďkom si to prostě musím trošku vyžrat, no. Ono je to nejhorší, protože ono to pak každého jakoby zajímá že jo? a každý ti dává ty stejné otázky, které ti tady trochu dávám já, jak, jaká je ta prohra a tohleto, a tohle všechno a, a vlastně ty se k tomu musíš mentálně vracet, i když by si chtěl být už třeba. Hmm. Uh, jo, jo, takhle tohle myslím. No. Někde, někde jinde. Jo. Um, ten poslední rok a řekněme půl, kdy jsi vyhrál, to bylo 22. června 2022, mm -hmm. pak jsi se zranil. Mm -hmm. Jaký byl ten poslední rok a půl celkově od té od velké výhry? Vlastně, jo, Do dneška. Musím říct, že. Musím říct, že. Ne těžké, ale trošku jsem se s tím prálo. Trošku jsem se prál sám se sebou, s tím, s tím vším, co, co, co ten rok prostě přinesl. Člověk si musí zajet prostě nový svaly, pořádně to vycvičit v tom, jo, v tom těle, mm. uh, do toho spousta dalších věcí se, zase na druhou stranu obchod se posunul a všechny tady tyhle ty věci, biznis, prostě přijmout zodpovědnost za víc věcí, no, jsem musel teď v životě a ten rok prostě byl, byl mňamka, no. Jo, zvykám si na, na další úroveň vlastně tady tohohle toho, i toho zápasení vlastně po té výhře toho titulu, pak zase no. ztrátě, jo, tak je to, takový jeden. A myslíš, že to, ty jsi mluvil hodně o tom, že vlastně ta, ta, to zranění, mm. které tě trošku vrátilo nebo zastavilo, nebo byl to takový ten moment, že to trošku změnilo jako člověka, mm. že jo? Mm. A dá, dá se, říct, že prostě za ten rok a půl si opravdu třeba i zjistil něco o sobě, že se se prostě někam posunul jako, jako Jiří Procházka? Samozřejmě je, tak to jsou jako takový až jako hodně ne interní, ale osobní věci, které úplně nechci sdílet, hmm. ale já toho sdílím docela dost a jsem toho názoru prostě, že jestliže člověk prostě je, jako je fakt vidět, je slavný, tak toho i sám před sebou, i před světem musí skrývat čím dál méně, musí prostě dávat na odiv spíš to, jak, jaká je pravda v něm hmm. i vně, uvnitř i venku, jo, hmm. takže takže jestliže teda jsem se, co se ptal, Je, že jestli jsem se nějak změnil, nebo mm, jestli jsem... Jako člověk. Wow, hezky, jako člověk. Jo, celkově. Celkově jsem do té doby, než vlastně toho titulu, tak jsem byl spíš jako furt takový jako fokusovaný na, na, na jeden cíl. Nic jiného neexistovalo. Prostě jíst, spát, trénovat. No, teď tam prostě přišlo víc věcí. Dům, postarání se prostě o víc věcí. Jakože hmm. jsem to vzal víc v potaz tady tyhle tady věci a, a trošku přijmout zodpovědnost za, za víc věcí. No, hmm. no a když uh, zmiňuješ uh, třeba ten biznis a vlastně hmm. to všechno, co se dělo, tak není tohle to něco, co je. Uh, co může být vyrušující. Co může být člověka, který je hodně interní a mluví o té, o té myšlence, o tom hmm. slovu, jasně? co vlastně ho možná trochu odvádí. No, jasně někam jinam. Na... Samozřejmě, samozřejmě, jak jsem válečník, že jo, tak nebo bojovník, zápasník, tak uh, moje alfa omega je prostě starat se o svůj statement tady, tělo, mysl, duch, všechny tady tyhle ty věci a všechno to spíš směřovat uh, směrem k jedinému cíli, cíli a to je vítězství v boji. Hmm. Jo. Ale, jak si řekl, jestli mě to posunulo něco jako člověka. Hmm. To slovo jako člověka, beru to jako celkově ten stav, hmm. že nemůžeš zůstat, že nemůžeš růst jenom prostě na téhle úrovni a tahle úroveň bude nízko, takže si myslím, že, že zase v tomhletom ohledu jsem to dorovnal a můžu jít zase dál. Mm -hmm. hm? uh, a trénuje se ti s letím vším pak líp? když jakoby cítíš, že se prostě posouváš na těch, jiných, jo, na těch jo, jiných úrovních. Jasně, že jo. Tak... Třeba už i vnímáš, prostě jo, tyhle ty jiné věci. Jo, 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 A už mě, já nevím, jsem měl strašný, tak, hmm, ne problém, ale, jo, že se, že někdo sledoval třeba tréninky tvoje, točili se tvoje tréninky, jo, byli tam u toho lidi, hmm. jo, tak to bylo prostě pro mě problém, že jsem se buď začal hodně předvádět, nebo mě to prostě jsem, chtěl být prostě bez pozornosti. Jo, a všechny tady tyhle ty stavy té pozornosti si už pak jako už víš, jak s tím naložit, se všemi těmi stavy, se všemi, jo. A to je jenom tohle, to je jenom zlomek prostě, co co jsem řekl, něco. Takže hmm. že, toho pak jdeš po ulici, prostě lidi tě znají, znají tvůj a, a chtějí se s tebou teď, O, teď, o teď je to, v téhle chvíli, teď je to ještě, o to víc je to ještě chutnější. tak <laughs> to mi někdo zářbět. Jo, ale nevadí. <laughs> nevadí, příště to dáš. Já říkám, že nech mě bejt. Nebo <laughs> chutí jako fakt jako pálit prostě kolem sebe, prskat oheň, tyho, když něco takého slyším. Vůbec, jako Právě to mysleli dobře. Ale... Já vím, já vím, ale musí pochopit můj. <laughs> a nebo spíš oni musí pochopit, musí přijmout. Hmm. Nebo rád bych a dneska mám nějaký uh, proslov na Václaváku skrz nějakou. 17. Uh, listopadu. 17. Listopadu, listopadu je tam Nějaká akce. Ano. Nějaká akce, tam má být na chvilku nějaký, nějaký prosov nebo něco, tak bych jim to fakt rád řekl tohleto. Ať jo. tě nechají být. Ne, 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 ať, ne, mě nechaj, být, ale spíš ať sami změní svůj fokus a, state, a mind, state, state of the mind, hmm. jakože nějaký stav mysli na danou věc, na nějakou špatnou událost, prohoru nebo cokoliv. To, je, to je otázka prostě životního nějakého postoje. Mm. že se, že se to dá brát z dobrého úhlu pohledu. Buď vidíš uh, já nevím. vidíš nějakou událost jako, jako něco špatného a negativního, anebo si to vezmeš z druhé strany, ale co když mi to nabízí zase podívat se sem a mám to je to slovo příležitost, mm, jo? Mm, mm. Příležitost zase povírus někde jinde. Po vírus zase tady, tady, tady a nakonec potom, když to takhle člověk přijme, tyjo, stane se mnohem bohat, bohatší uvnitř. Jo? Zmí, jenom trošku změní úhel pohledu na to. A to je to, co si myslím, že to, to je to moje sdělení, jako že ten úhel pohledu na stejnou věc může se, ten člověk může a má tu možnost trošku pootočit a nejen pootočit, ale vybrat si, což je svoboda, vybírání si. Mysl, když má svobodu a může si vybrat, je klidná. Hmm. Přinese ti to klid větší. Když si vybereš ten úhel pohledu, který ti na tu, na tu danou věc nejvíc sedí, tudíž jako s tebou nejvíc rezonuje, seš v tom nejvíc šťastný, hmm. tudíž ta vibrace prostě tvoje se změní a. Během chvilky, kdy je všechno takhle úplně na hovno a celý svět prostě je, ne, nedává smysl, tak se ta, takhle dokáže otočit. Hmm. A, dokáže, a, a strašlivá událost může být prostě z ničeho nic, jenom příležitostí pro naučit se zase něco jiného. Nebo, být, nebo když už nic a nevidí člověk východisko, tak jenom být tvrdý být nezlomný, prostě za každou cenu, prostě to projít tady tenhle ten hel, vychutnat si tu... Challenge. Tu... Ne, je to... ne challenge, to už v určitých chvílích už člověk prostě, a to, to jsou chvíle jako prostě fakt ty nejhorší, jo, hmm. umrtí někoho nebo hmm. prostě, že člověk fakt nevidí světlo prostě. Jenom vytrvat, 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 jak řekl Winston Churchill, If you're going through the hell, keep going, hmm. just keep going, nic jiného. To světlo, víra, naděje, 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 naděje. Trošku se povíš krábat znovu a je to. Aspoň trošičku tam získáte na rozhled, aspoň někde chytnout tu jiskru. To je to, to je ono. No ale ty, ta, ty za sebou máš poměrně dlouhou cestu, kdysi jsi došel k tomuhle uh, poznání nebo řekněme k nějakému jako stavu mysli, kde máš tenhle pohled a dokážeš takhle přemýšlet o těch věcech, co se ti dějou, lidi na ulici. Už o tom budu mluvit na veřejnosti plně, protože už se toho nebojím. Ego se nějak nakrmilo, prostě všechny ty věci a možnosti s tím přišly a s tím mi ten fokus světa, no, příjemný, skvělý, super, dobrý jídla, tohle, tamto, baby, Protože na výhry, na prohry, to se tam prostě udržuje ten stejný furt. Jo, tak jako tak ráno vstanou, cvičit. Hmm. Ať, ať už je to jakkoliv. Ono se to všechno odvíjí od toho vnitřního stavu. Je to smutný někdy? Naopak, já bych řekl, že to je nádherný. Jsme lidi tak jako zvyklí, že to musíme zavírat. To božství hmm. Boha do nějaké formy, hmm. do někoho, kdo to nějak přeinterpretuje. Wow, hezký, to je konečně hezká otázka. Všechno je potom equal, jo, je to mm. prostě absolutní rovnováha všech věcí. Dlouho jsem se rozmýšlel, jak se o tomhle tom bavit, jestli se o tom můžu bavit na veřejnosti. Když jsi zmínil to slovo, že v Česku jsou pusymens. Mm. No ne v Česku, jsem mluvil o Evropě celkem. O Evropě. No, furt se A... furt jenom mluví, furt se furt jenom kecá. Takže Jiřina Bohdelová je tvůj mentor v tom. Tak to řekni na rovinu. <laughs> Neřeknu. Tak to řekni na rovinu, myslím, že jsou... dement. <laughs> Jak jsi dement, nebo co? Kámo, na Mont Blanc, tam máš trpělivosti a pak v zápase nemáš trpělivost, tak co, co děláš? <laughs>